kdykoliv se postavím na led, tak nikdy nepochybuju o tom, že mám šanci ten zápas vyhrát. Naším klukům mi pak dovolte, abych poděkoval za to, jak úžasní a nenahraditelní byli hokejisté, jak skvělí a nenahraditelní pro nás pro všechny byli kamarádi, jak skvělí a nenahraditelní byli lidé. Soustrasti a sympatii. Už se malá narodila, tak potom už jsem prostě strašně moc chtěl, aby se to vyhrálo a aby ta radost byla dvojnásobná. Je možný, to se opravdu stal nějaký zázrak, že najednou tam jsou Rusové, ty dostávají stříbrné medaile a my. Já si myslím, že pro nás všechny je to obrovská ztráta. No, tady jsou veškerá slova zbytečná, ty životy nevrátíme a přímo jsou s rodinami. S tím, že by to bylo poslední slovo. My křesťané to prosbu vyjadřujeme skrze modlitbu. Vysvoboď z područí smrti také všechny naše zemřelé. Slyšel jsem od trůnu mohutný hlas. Protože co dříve bylo,